Všichni je tady další vydání mýho projektu Rok s Lukášem. Pokud jste na tenhle projekt narazili právě teďka poprvé, tak každý den zveřejňuju nějaký takový informace ze svého života, nebo taky natáčím, co jsem zrovna dělal, nebo jak třeba společenský dění ovlivnilo můj život. No konkrétně hodně se mě ptáte na internetu, kteří mě třeba jste poznali teďka někde nedávno, jaký byl vlastně můj coming out, co se týče homosexuality, tak já jsem neměl takový ten klasický coming out, když jsem přišel domů s brekem a řekl jsem, máme už víte, prostě řežu žíly, protože jsem gay. Ale já jsem to měl trošku zajímavější. Jednou bylo to konkrétně ve dne, kdy se v poslanecký sněmovně schvalovalo registrovaný partnerství, tak já jsem tenkrát už měl web Pinkstar.cz a můj tehdejší přítel mi ráno řekl, ale nepůjdeme se podívat na to hlasování. A říkám, tak samozřejmě, aspoň si z toho udělám report tak jsme přišli do poslanecké sněmovny, našli jsme na ten balkon, kde může sedět veřejnost, tam jsme si sedli a poslouchali jsme jednání poslanců. No a za náma seděli takový dva chlapové z církve, který se celou dobu modlili hrozně nahlas, ať to neprojde, že to je největší hřích homosexualita, ať prostě schoříme v pekla, tak mi to hrozně sralo. Takže jakmile odhlasovali to registrované partnerství, tak jsem řekl tomu svýmu přítelovi, konkrétně Lukášovi se stejným jménem, hele, pojď se před něma vykousnout. Tak jsme se před něma, před těma z těch z jsme se začali strašně, strašně moc líbat, úplně jazyky, všechno možné. A nás zde napadlo, že na druhé straně toho balkonu je další balkon a tam byli novináři, zástupci televizí a bla, bla, bla. Takže hned v 19.30, hlavní zpráva dne, poslanci schválili registrovaný partnerství, tam velký detail na nás, jak se vykusujeme, to už viděla moje máma v televizi, hned poznala, jak mě, tak toho kámoši, kterýho se právě půl roku předtím dovezl k nám domů, jakoby svého nejlepšího kamaráda, tak se s ním hrozně rozuměli. Takže teďka viděli, jak si se svým nejlepším kamarádem vyměňují ústní tekutiny. No a druhý den, to byla ve všech novinách stejná fotka tam, jenom jak se vykusujeme, jak tomu titulek geové oslovovali registrovaný partnerství a to už viděl táta. Takže mi hned volali, proč jsem jim to neřekl, že to stejně už tušili a vzali to úplně v pohodě a hlavně to taky pomohlo to, že tenkrát ten půl rok předtím jsem přivezl toho kámoše na k nám domů a rodiče poznali, že prostě je to obyčejný kluk, úplně fajn. Úplně si s ním táta rozuměl o fotbale, o sportu, máma zase o vaření a kytičkách. Takže od té doby už se mnou byli rodiče několikrát u gay klubu. Poznali mi nějaký ex poznali mýho nynějšího přítele. Já myslím, že musím zaklepat, že o, když někdy čtu nějaký takový ty smutný příběhy některých kluků z malých vesnic nebo i z velkých měst, který mají problémy s rodičem a kvůli koulisí orientaci, tak já můžu říct svým rodičům, že jim děkuju za to, jak se ke mně zachovali, jak to přijali a celkově celá familie na byla taková trošku náboženská. Tak si vždycky už tady místo už frajere, kdy přivezu, kdy přivezu nějakýho frajera, no. Tak co neviděli, jim tam přivezu bejníka. <laughs> ne, tak mi třeba do komentářů napište, jak probíhal váš coming out, jestli jste to měli v pohodě nebo ne. A já se na vás budu zase těšit zítra u dalšího roku s Lukášem, kde vám uh, prozradím, jaký bylo moje poprvý s klukem Čus.